Puste mě sednout na tu židli. Řekla jsem ne. Ne. Okamžitě slezte! Na té posteli nemůžete ležet! Co ta kapačka? Jenom klid, ležím to pokaždé. Ne. To byste neměl bolet! Já se odsaď nehnu, rozumíte? Nehnu se odsaď, dokud nebudu muset zpátky do práce a ještě mám 10 minut. Okamžitě slezte! Já to myslím vážně. Tak si běžte pro kávu a vraťte se za 10 minut. Já nikam nepůjdu. Tak puste něco, nějakou muziku a dejte pokoj. Co si to dovolujete? Jak to se mnou mluvíte? Takhle se mnou nikdy nikdo nemluvil. Ale mluvil. Právě to vám totiž po ránu startuje baterky. 5 minut? Pak tu deku podpálím.